Ahoj, já jsem Petr a jsem stavbyvedoucí ve společnosti Quality House. Dnes se podíváme detailněji na fasádu. U každé fasády se postupuje podle platných norem a technologických předpisů výrobce. Než se do realizace pustíme, vše pečlivě propočítáme, aby dům splnil očekávání nejen vzhledově, ale i v rámci energetické úspornosti. Návrh každé fasády se řeší individuálně podle požadavků klienta. Navenkovní žaluzie, přesahy střech, napojení na okolní terén a fasádní obklad. Ať už padne volba na keramiku, kámen nebo dřevo, vždy to musí nejen dobře vypadat, ale i dlouhodobě fungovat. Důraz klademe hlavně na detaily. Správné napojení na podbití, parapety, zakončení u garáže nebo u terasy. Například napojení fasády na větší okna v tmavších odstínech, jako je oblíbený antracit, se musí pracovat s 2D nebo 3D apulištami. Na fasádě jde vidět spousta práce, ale to nejdůležitější je správné technické provedení. Fasáda musí být nejen pěkná, ale i funkční. Nestavíme domy, vytváříme domovy. Quality House.